Hlavní menu. Nápověda. Nápověda. Chcete-li někomu zavolat, řekněte například volat Karel Novotný domů. Pro další možnosti řekněte vytočit číslo, opakovat volání nebo další možnosti. Dialog můžete kdykoliv ukončit tím, že řeknete zrušit. Volat Aleš Kučera mobil. Možné příkazy jsou vytočit číslo, opakovat volání, hudba nebo další možnosti. Dále můžete říci volat a jméno kontaktu. Tedy například volat Karel Novotný mobil. Volat Aleš Kučera. Vytočit číslo. Číslo prosím. Zrušit. Aleš Kučera. Hlavní menu. Volat Aleš Kučera práce. Vytočit číslo. Číslo prosím. Zrušit.